Zdarec lidi, vidíte u dalšího videa, tady nemocný Rocketeer opět a dneska je to ze hry Winter Resort Simulator 2 Complete Edition. Na mém YouTube kanále už jsou nekomentovaný vlastně videa, kde jsem hrál tady ty scenarios, neboli prostě bych to nazval jako tutoriály. A dohrál jsem vlastně všechny, co jsou tady odemčený a dále jsou tady DLCčka prostě. Nějaký tady nějaká kabinka, tady velká vlastně Funitel kabina, tady kabinka vlastně s mezistanicí, což stojí nějaký peníze a nevím, jestli to chci nahrávat, ale jestli si to chci kupovat, uvidím, jak to bude populární. Každopádně dneska se chci vrhnout na Career, což je prostě, jako řekl bych, že příběhovka a uvidím s tím, že tady máme Hallstein s money cheatem, OK, to asi nechci, to možná si zkouším pak někdy jindy. Tady mám Reachstein, Manichit, Hallstein, jo, a tady mám už tu velkou kabinu a pak akorát Manichit k tomu ještě. Jo, OK, takže já si zvolím tenhle a uvidíme, jak ta hra je dobrá. Já můžu si tam přidat nějaký DLCčka nebo mody, kdyby já jsem si přidal nějaký z workshopu kdysi dávno. Já tak asi tam nějaký zkusím přidat. A myslím, že vleky nefungují jako dobře, to vím. A myslím, že tohle to ani taky nefungovalo, ten projinek jet zrajter, nebo tak ten co tam dát nebudu. Takže párně zapneme to a uvidíme, o čem to teda bude. Já jsem měl jenom nějaký začátek, kde se jezdilo s autem, ale jinak o tom nic nevím. Welcome to Winter Resort Simulator. We have prepared an interactive tutorial for you, which will introduce you to the game. Do you want to play the tutorial? Yes, please! Nevím, jak tu hru hrát, takže bych byl rád, kdybys mi to vysvětlil. Vítej ve stavovském areálu Hallstein, v tomto tutoriálu ti ukážeme jako nejdůležitější věci v této hře. Takže jasný, VS dopředu, dozadu, doleva, doprava AD. Rozumej mi, jako už jsem to hrál, takže potom shift prostě běhám. V tom autě nebyl řidič, ale to stejně jezdí. No, nevadí. Shiftem běhám, bezdelníkem skáču, má to tady takový rozbitý movement, no, nevadí. In case your vehicle gets stuck at any time within this tutorial, you always can reset its position with the vehicle section of the overview menu key escape. Tak jo, kde... Jsem slepej? Ne. Quit active mission, ne. Kde to má být? Já nevím. Tak, tak dveřím, odevřít, enter, tak asi zavřu, ne? Tak jo, dopředu, dozadu, jasný VS, doleva, doprava AD, parking brake B, a loupíme L. OK. Tak jenom takhle stačí, ne? By the way, in the gameplay settings you can choose to start the car engine and release the parking brake yourself. OK, a tož by měla být tahle, ne? OK, a kam máme jet, ale? OK, on mi to asi řekne, kam je to, počkej, zabrzdi. Interior view, exterior, jo. OK, můžu to přibližovat. Custom kamera 1 je na trojce, jo. Na čtyřce, no to je zajímavý. A to chci asi možná nechat tady, já jenom odparkuju a to couvnu. OK, tak to nějak máme. Press 2, jo, to už jsem udělal napřed, nevadí. Handbrake release them a OK, zpátky render. There is still a lot to do before the first guest can ride down the slopes. Drive to the valley and follow the instructions. OK, takže tentokrát už tam snad pojedem. Máme jet tam někam dolů. Tak máme jet ve first personu. Tak já zkusím jet ve first personu, když to bude teda extrém, ale ne. No, jde mi to, asi. Ty vole, pozor, rozjíždím se trochu z kopečka. Pozor, jdem se s autem opatrně, opatrně. Jedu. Když já tak chci dít, jak to vypadá z tohoto pohledu, jo. Dobrý, teď se tady prostě spawnulo auto, nevadí, stane se, že jo. OK, follow the street, OK, takže předpokládám, že teďka prostě někam si jedu akorát. O, krásu. Krásu. Follow the street, takže pořád pokračuju dolů.
Ještě můžu zkusit ty další pohledy, jo, tenhle ten pohled, který je fakt jako úžasný, a tenhle ten pohled je jasný, kde vidíme úplný prd, je. Připadá tenhle ten pohled taky není špatný. Já zkusím možná trochu méně mluvit, protože mám, že jsem nemocný a mám špatný hlas, ale jinak nevím, jak to budu, protože to nebudu moc komentovat, no, takže nevím. Je, počkej, teď mi to něco napsalo, tak já tady parknu. Jo, takže prostě bych chtěl kontrolovat, jak se to líbí prostě těm lidem a prostě jako kolik to stojí. A jo, čím víc jako, nebo čím je to dražší, tím víc se očekává od těch zákazníků, že budou jako uspokojení, ale zase na druhou stranu, když to bude méně jako méně drahý, tak se bude, nebo tak se čeká, že těch zákazníků přijde víc a to způsobí nějaký čekací doby a taky to bude jako prý obtížný, aby to bylo vytělečný. Krávo, neobjedete, jo? OK, no. A tamhle už stojí nějaká lanovka, tyjo, já jsem hrozný milovník lanovek, takže asi tak. Proto jsem si tu hru vlastně koupil, asi tak. Jaj, počkej. Já jsem, tak to byl scam od té hry. Já tam škrabat se, ale já jsem zmáčkl jedničku. Mi to otočilo dozadu. Já jsem nevěděl, co mám dělat. Píše turn left at the market spot. Dobré, otáčím se sem. Jdem fráre, jedem. A bo víš co, já tě předjedu. Teda co? To zaparknem. OK, handbrake, leave the car white, OK. Takže prostě jsem dal zase ručku a vylezl jsem s auta Ečkem. Teďka tady koukám, že tady je lanovka a to je z tutoriálu, jo, to poznám, to je ta kabinka. Tam už nám čekají nějací, tady už někdo jezdí, jo, teď ta kabinka ještě nejde, už nevadí. Tak jo, pojďme do garáže, zase zavřem a to auto chcem asi zaparkovat, takže to otevřem, fajn. Tak, nyní se vrátíme do auta. Dobře. Odjistíme ručku. Jo, ne, já jsem ho teďka dal, tak já jsem ho předtím nedal. Nebo já jsem možná odjistila sama tím pádem. Tak, ukáž. Jo, dobrý, úplně pohodička. Tak, zase máme zavřít. Tak zavřem. A otevřeme tuhle stu, abychom mohli vyjet tady s tím. Ježíš, jak se tomu říká, rolba, kurně. Ano, abychom mohli vyjet s rolbou. Každopádně teda vlezem dovnitř. Zavřem za sebou a... OK, ještě zůstaneš stát. Nebo už co, ne, nezůstaneš stát. Vyjedeme ven. A já si to prohlídnu, nebo já si to vyzkouším všechno venku. To znamená, jo, tohle si zvedáme Včkem a snižujeme, pak prostě VS ADR samozřejmě, jezdíme, L, jasný, světla, takže to zapneme, press home, wait, what? Jo, tohle to, že se zapíjí na home, jo, okej. Okay. Čtyřku tu turn on the working light. Něco. Numpad 4. Jaha. Počkej, tak když udělám tohle, ne. OK, takže zapl jsem prostě nějaký random světa. A jo, oni mají problém teďka s tím, že to moc dlouho čekají, to je zavřeště ani neotevřel. To je 60 hodin, to bych chtěl otevřít. A máme teďka na sezdovku, začneme s tím, rolbování, tyhle, zase. Začneme s rolbováním. No, já to radši nechám takhle. Nemám to dole. Tak, snížíme groomer. A začneme rolbovat. Tak, jedem. Dámy a pánové, nevím, co jsem tu za debílka, který začíná rolbovat 10 hodin ráno, ale jo, máte smůlu. Když má to štěstí, to bude to úplně čerstvý. OK, počkej, co to je? Log room.
tvoje lidi. Nevidíte, že kurňa blikám? Ne, oni fakt jdou skrz ně, bázi. Mě to fakt budu robovat celý. Pozor, blikám, jedu, jedu. Skip preparing the slope, jo. Já jsem si říkal, protože to jde hrozně pomalu. Už mi to tam i píše do live, can now skip this task by pressing Q if you want to. We will then continue with the next step in the tutorial. Jo, mezi tím se to čtu, tak jsem trochu vyjel z osy. A tady je, co je za line. Jo, to je asi ta ohraničení, kde to mám robovat, a teď jsem můžu. No nevadí, já to teda skipnu kvěčkem. A máme to celý zrobovat instantně. Takže znám to, že jsem na systemce, tak to tam nechám. Teďka to po mě chcám toho zase zagarážoval. Takže to zagarážujem, pojedeme ale po kraji samozřejmě. Pojedeme full speed, full speed! No, takže by to jelo rychle, ale... Full speed, full speed, full speed, full speed, full speed, full speed. Okay, u toho nejde zmačnout trojka a čtyřka, ale jde zmačnout spíš ta dvojka. Takže tak. Takže já tady uhnu do kouku. A zagarážujem to zase. Teďka už to můžu zvednout, ten Greenberg dělej zhodně. Tak, otočím se. Takhle ta pípa tady celou dobu, ne? Když jsou hůl. Ti lidi chudáci projížděli skrz mě. Tak, zajedem tam. Šup, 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 šup. Tak, zavřít. Exit the vehicle, někde jsem se spawnul random. Je to dostatečně, jo. A to ještě trochu posunu, tak. A close the second gate, tak to zavřem. Pojď, zavíráš se. A open the first gate again, takže tohle, předpokládám, že nalezem do auta. OK, tak jedem. A máme už zase zavřít, OK. Stihnu to tak. A výborně. Zase zalez do auta. Je. Tak. A máme zaparkovat, počkej, tady nebo dole, jo. Máme tam zaparkovat pospátku v tom market spotu, OK, takže pojď, jedem. Tak jo. Jo, takže prostě budu dostávat nějaký mise, jako prostě sidequesty a za který můžu vydělat nějaký peníze navíc a jakmile prostě dorazím na to místo nebo co, tak můžu nakladat ty balíčky do toho. A jako dál je to tam příklad, že můžu třeba prostě tady do toho traku, že ho hodit nějaký balíčko, dovést to někam do restaurace. A jo. Jo, tak prostě se tady random spawne. Takže to tam naložíme. Můžeš rotatovat objekty. Jo. Takže levý tlačítko držím, abych to jako držel ve vzduchu a pravým to můžu otáčet. OK. Handle with care. Rozumím, rozumím, handle with care. Tak pojď sem. Handle with care, handle with care. Hop. Hop, pojď sem, tak. Hop. A zase to zavří. Nice. Get back into the car, dostám. Nice. A teďka to máme dovíst takhle do první restaurace. A jo, jeď opatrně, aby si to nestratil. You can use the exterior view, který teďka právě používám. A pokud to ztratím, ten balíček, tak to mám okamžitě zase naložit. Turn right at the market crossing. Turn right. OK. No takhle, ale to nechci. Drive carefully and don't lose any packages. Samozřejmě, samozřejmě to je moje druhé jméno, drive carefully, vole. Kurňa, no člověk, člověk, člověk. Já mám jet, mám přednost zprava, jo, přesně tak. A jen jedem, jedem, vezem balíček do restaurace, to nepočká, uhni. A to štěstí, že nevím, jak se v té hře troubí, jestli to vůbec jde. Jsem ho vám save, ale to je jeho chyba. Je, yeah. No to je chyba tam těch turbek, co tam leží.
OK, takže co máme jít sem? Jo, máme jít sem, fakt že jo. OK, jak to vypadá? Z prvního pohledu, z první osoby jsem chtěl říct. Tak. No, to taky vypadá úplně krásně. To už nejedu tak rychle, to už nejsem takový frajer. Ale počkej, já budu mít radši tenhle ten pohled, ať vidíme, jestli mi to padá z toho nebo nepadá. A je to co, jakože pár něco toho, co to za cestu, ty. Tuba, pozor si. Dobrý, jedeme si veselé dále. Follow the supplier, drive carefully and don't lose any packages. Jasný, opatrnost. A nic nestrať. Samozřejmě. Jo, tam jde vidět ta. Tam bych vidět Crystal Express, ta velká kabina, no. Třesková, co to je? Holy shit. Sezdovka, jede tady něco? Ne, takže to můžu podat, jo? Nice. Budou šťastní ti všichni ti lyžaři. A tak já to můžu vzít na to offroadem, ne? Tím pádem. Že já bych se tady štoval s nějakou cestou offroad, ty týs. Jedu. Offroadem. No jasný, opatrnost bude druhý jméno. No, chtěl jsem tady skočit na tu hotu, tady na té hoře, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Každopádně vy fakt zajímalo, kudy má jezdíte, nebo jako, či jak se spíš dostanete nahoru, že jezdíte tu barvu. Každopádně už jsem tady, no, tady tom jako přestupním místě, takže jsem tady někde na vrcholu. Jo, já centrum tohoto rezortu, přesně jak jsem říkal. A kam mám jet? Někam tam? Carefully pass the snow boomer, sjedu sem. A parkuju tady. Učka. Všechno jsem dovezl. A teď to tam mám někam naházet, ne? Akorát. Mám to naházet sem? Jo. Mám to naházet sem, takže to sem prostě naházím. Třetí. Čtvrtý. A jo, close the tailgate a to je teda všechno. A nebo rovnou na další misi. Rovnou na další misi, on jo. A co mám dělat? Park the car at snow groomer toto. Já to vycouvu, ne. A počkej, udělat takový drift, jo, že se z toho všichni zblázní. To počkej, ale tak rychle nemusíš jezdit úplně v tom hůvaku, co. Kurde, proč chodí spadá víc messengeru teďka? Tak jo. Předpokládám, že se to budu se to vnitř otevřít, takže... OK, now we will prepare feed the dwarf band, there is not much time left, so let's start right away. Jo, takže prostě začneme s tím, že to že prostě jako feed, no, nakrmit, ne, jak to říct jinak, no prostě, že to, že tam vyparkujeme a nasadíme tam ty kabinky na tady tu dwarf band, protože těch jakože ty lanovky odpovatelných lanovek, tak se na noc právě takhle schovají do tady těch garáží a je to vlastně protekce proti hustému počasí přes noc a ráno se vrátí vlastně na tu trať tady tudy, že jo, a potom vlastně večer je ten opak vlastně, nebo se mu říká garážing, nebo prostě parkování, bych to řekl v češtině. A mám jít, jo, mám jít jako sem, tak což já tady stojím. A jo, dokončil jsem jako ten první tutoriál, tady v tom career modu. Nový auta, lanovky a víc na tebe čeká. Escapem se dozvím, co víc na mě čeká, což když se tady pám na roupy, se která zatím jenom tu dorbán. Což se divím, protože když se otočím, tak tady vidím ještě Falkenek a nevím co, tady Crystal Express a teď si nejsem jistý, co, jak se to jmenuje, jestli tohle je vůbec Falkenek. Tady je mapa, já se na to podívám. Dorfbahn, Crystal, Falkenek, Zonenbahn, Stubhornbahn, jo, a teďka přemýšlím, Ečko je Stubhornbahn tady, takže toto bude Zonenbahn a Zonenbahn je pro 8. To je jediná sezdovka 3, kterou jsem teďka vlastně, kterou jsem tam rouboval, tak je ready, jo. Počkej tady. Jo, Zonenbahn, Falkenekbahn, říkám to správně. Dorfbahn a Crystal Express. Každopádně mi to teďka dole píše, že vlastně je čas na to, abych to tam zapojil. Takže mám jít do této místnosti. Každopádně, tohle to já už otáčím půl hodiny, takže tohle to bude všechno pro tento díl. Pokud by vás zajímalo, jak se tady tohle to vlastně, jak se tam nahazuje, tak už jsem na to natočil video z toho tutoriálu z těch scenarios. V kartě budete mít odkaz. Každopádně jo, tohle to bude všechno pro toto video.
Pravděpodobně to vydám v pátek, kolikrát to bude, pátek 16. a potom až vydám čtvrtý díl z Colony Survival, který mimochodem už mám natočený, už mám dokonce sestříhaný a nahraný na YouTube, ale nechci vydávat pořád jenom Colony Survival za sebou, takže asi tak. A jo, mě tady ta hra celkem baví, takže určitě se můžete těšit, že bych ji chtěl tak nějak dohrát, pokud není nekonečná, což nevím, doufám, nevím, prostě ano, jo. Jo, zvažte odběr, dejte like, pokud se vám video líbilo a vidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím zdarec.